Milí diváci, přeji vám dobrý den. Televize Slovácko pro vás připravila aktuální vydání magazínu Zlínského kraje. Zlínský kraj zaznamená další posun v oblasti veřejné dopravy. Radní schválili realizaci jednotného dopravního systému a provoz centrálního dispečinku. Lepší koordinace jízdních řádů, odstranění zbytečných souběhů, zlevnění provozu a hlavně uspokojení cestujících využívajících veřejnou dopravu. To je cíl projektu, který schválila Rada Zlínského kraje na svém červnovém zasedání. Ve spolupráci s koordinátorem veřejné dopravy zefektivní provoz především v základních přestupních uzlech. Jsou to většinou ty spádové obce, pověřené obce třetího stupně a tam, kde je největší spádovost hlediska zaměstnání a dojezdu do škol a za zdravotními potřebami. Takže je to asi 40 obcí, které jsou zapojené do toho celého systému i spolufinancování těch stacionárních velkých cedulí. Organizace jednotného dopravního systému přinese komplexní odbavovací a informační systém i realizaci dispečerského řízení. To dispečerské řízení umožní nejenom kontrolovat navaznost těch jednotlivých spojů, ale zejména vytíženost a při úpravě těch jízdních řádů reagovat na to, aby v podstatě v těch špičkách, v těch sedlech přepravních, aby ti jednotliví dopravci v podstatě zaokruhovali ty svoje vozidla v těch párech spojů ve všední dny o víkendech. Ministerstvo dopravy jako první objednává rychlíky, v kraji pak řeší regionální vlaky, autobusy a trolejbusy. Složitý systém bude stát více než 60 milionů korun, z toho samotný dispečink do 20 milionů. Zavedení moderních systémů řízení umožní více využívat elektronické platební prostředky. Informační panely budou na zastávkách i v dopravních prostředcích. Dispečerský pult pak získá informaci o tom, jakou jízdenku cestující použil, kdy nastoupil a vystoupil, kde je lidí málo a kde naopak jeden spoj nestačí. Nechceme v podstatě jenom prostě vydávat peníze na to, aby jezdili prázdné dopravní prostředky, ale chceme, aby prostě ty dopravní prostředky byly co nejoptimálněji řízeny právě díky těm informacím z těch elektronických odbavacích systémů. Kraj společně s Národní radou osob se zdravotním postižením uspořádal konferenci zaměřenou na bezbariérovou dopravu. Hodnotil si její současný stav i plány do budoucna. Přístupnost veřejné dopravy pro osoby se zdravotním postižením a stíženou orientací byla hlavním bodem společného setkání, které se konalo minulý týden v krajské 21. Zúčastnili se jej jak odborníci na dopravu, tak lidé s handicapem, kteří nejlépe vědí, jaké konkrétní problémy musí každý den při svém cestování řešit. Člověk se zdravotním postižením nebo ten, který má stíženou možnost pohybu a stíženou možnost orientace, ten se ocítá v běžném provozu v nerovném postavení vůči zdravím. A smyslem našeho konání je prostě tyto nerovnosti v maximální možné míře, které společnost má, odstranit nebo alespoň výrazně snížit. Společného jednání se zúčastnil i hejtman Stanislav Mišák, který připomněl, že kraj má sice ve své dikci fungování veřejné dopravy, nevlastní ale třeba nástupiště ani nenakupuje dopravní prostředky. To vše mají na starosti společnosti, které pro kraj dopravu zajišťují. Budeme samozřejmě ty naše možnosti, co se týkají kraje, využívat na maximum možného, protože tady není o čem diskutovat. Prostě to je naše povinnost vůči jako těch, kteří máme ty věci jakýmkoliv způsobem možnost ovlivnit. Podle Jana Uherky, místopředsedy Národní rady osob se zdravotním postižením, máme vůči Evropě rozhodně co dohánět. Největší problém pak vidí ne v neochotě pomoci, ale v konečné realizaci změn, kde tedy činy pokulhávají za sliby. Dnešní rokování bude o tom, co udělá autobusová doprava v tomto směru, nakolik dojde v příštích letech ke zpřístupnění autobusové dopravy pro tyto osoby, nakolik přijde o zpřístupnění vlakové dopravy, že a co proto udělají jednotlivé zainteresované složky, to znamená státní správa, samospráva, provozovatele této dopravy. My zdravotně postižení jsme připraveni v této věci být svým poznáním nápomocní v maximální možné míře.
Že je důležité třídit odpad, kterého je stále víc a víc, si uvědomuje i Zlínský kraj. I tato instituce třídění nejrůznějšími formami aktivně podporuje. Spolupracuje s obcemi i specializovanými firmami a vyhlašuje soutěž o keramickou popelnici. Zlínský kraj má podle zákona o odpadech zpracovaný a schválený plán odpadového hospodářství. Závazná část obsahuje zásady pro nakládání s komunálními odpady. Evropská i národní legislativa přitom požaduje stále vyšší procento jejich využití. Jestli máme nějaké cíle, tak je potřeba také nějakým způsobem motivovat ty ostatní, aby se k tomu přidali, to znamená obce a občany v těchto obcích. Řeší se především zpracování obalů a použitých elektrozařízení. O ty by se podle zákona měli postarat jejich výrobci. Zlínský kraj i proto navázal spolupráci se společnostmi, které odpad zpracovávají. Je tady významná spolupráce s firmami, které likvidují odpady, ale zvláště řeší ty tříděné odpady. A díky nim jsou i určité motivační prvky, jako třeba poskytnutí kontejnerů, kterých je už 13 tisíc. Rozšiřování specializovaných kontejnerů a jejich předání obcím k bezplatnému užívání je jedním z cílů projektu podporujícího rozvoj třídění komunálních a obalových odpadů, který schválili krajští radní. V loňském roce bylo ve městech a obcích Zlínského kraje navíc zavedeno třídění a sběr vysloužilých elektrospotřebičů. Celkové náklady na realizaci projektu jsou větší sleny na více než 6 milionů korun. Zlínský kraj se ze svého rozpočtu bude podílet částkou 550 tisíc. Nejde jen o spolupráci se třemi firmami, ale také informační kampaň a vzdělávání zástupců samosprávy a státní správy. Podnětná je určitě rovněž tradiční soutěž. Samozřejmě taky ta soutěž o takzvanou keramickou popelnici mezi obcemi je motivační prvek, aby se ukazovaly příklady, jak to jde tam či onde, a samozřejmě ti druzi se snažili vyrovnat, jak se říká. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Budu se na vás těšit u dalšího magazínu Zlínského kraje.